to tady zase. Jdeme na Sněžku z Hradce Králové. 11. ročník. Letos zatím hodně slabá účast, zatím jsem tady sám. Jára chybí, Michal chybí, tak snad aspoň ten bambán půjde, budeme doufat. Takže 11. ročník, jdeme na Sněžku. Já jsem nepoučitelný, pako. Čau. Radek Radou, štejpí ty vole, nesklamal kámo. Jdeme na to. Radek, se cítíš? Co ty říkáš, že nejde? Parádně, parádně, zatím dobrý. Zatím dobrý. No, uvidíme, jak to bude to pokračovat. Zíláš, organizátor, vole. Zdar. Čau. Čau. Ty si jak zarůstáš, ne? Kozlík, ty vole. Hodně. Takže mu mám tam. Ale do modráku můžeme dát dva věci. Ahoj, ty vole. Čau, Šimo. Čau. Žádný den ještě si konat nebude, tu Krakonoše dopustí, když už tam jdem a pěšky, poctivě, tak to nedá nikdo, že všichni tam jezdí z Prahy, autama a všem možným. Nikdo, jenom borci. Přesně, a to jsme my dva, pozor, jo, my dva jdeme pěšky, poctivě. Tak už jsme na trase. Jo, už do toho šlapem. Ty, 11. ročník, pochod Hradec Sněžka, letos stará osvědčená dvojice, loni Ráďa vynechal. Příští rok s ním půjdu na jeho zlatý hetrik. Jaro, s tebou klidně taky. No jinak, abyste věděli, první přeháňka. Ale zatím, Vítku. Tak když bude, tak je to super. Jo? No, to ani nestačí dopadnout. To co padá, tak jsem si odprudnul, jo? Jsem domů! Jako fíčí! Tyba, už prší. Aj, ta krajze! Tak jsme hezky vyšli. Járo, ty jsi měl teda kliku, že nejdeš, kamaráde. Víš si, tak tohle je hodně. To je jenom mráček, z toho nezaprší. No, lepší začátek jsme si fakt opravdu mohli přát. Prší. Máme dvák. Prostě to nejhorší si vybereme na začátek. Kejšby, tohle to bylo také už u nás než. Ale jsme předposlední, ale vidíte, úsměv na rtech, neprší. A my, když budeme chtít, tak je všechny předběhneme. Přesně. A ještě si dáme kilometrový náskok. Přesně, ale oni za chvilku budou lemtat pivo. A my, tady zálezáci, dáme kofolču. Jednu rychlou. Jdeme dál. Tady by Jára zase bral hůlky. Co? Podívejte toho blázna. To je ale letos aspoň nemá tablet, aspoň to trošku vypadá. No, tablet, já jsem musel koupit nový pletěvý rozsvět. Jsem se znáš. Tak co myslíte? Zmoknem. Uvidíme za dvě minuty. Nepřepínejte. Pán si zase oblíká. Ale nevím, proč fouká ze předu, to je divný. Takže vyhrála varianta, že bude svítit sluníčko. Tak, žádnej dešť. Roztrhané pole závodníků. Jinak pro informaci, protože si to nebudu pamatovat. Letos nás je pouze 12. Líbí tady ten Jaroslav Pospíšil, ty vole. To si válí doma šunky. Dělá, vymlouvá se na boty. Mohl se teďka šlapat a jít s náma na zlatý hetrik. Po opět vražedné. Aktuálně máme nějakých 6,6 km za sebou a zatím je to s úsměvem. Jsme přišli v Lochenicích o velký náskok, ty vogo. Kvůli tomuhle. No. Bam! Ten jde do Perníkova, s tím nikam nejedu. Lochenický kraj, fuj. Pořád nosíš ty sluneční brýle, kámo. To už se zase vylezlo, kamarád. No? Takže, dávaj. Panáček zase vysílá, ty vole. Sluníčko, takže nasazujeme brýle a jedeme. Vysmátý. Ty vole, neskutečně. Holo hlavy. Přírodní ukaz. Tam mraky, ze kterých prší, tam slunce, ze kterého svítí. My jdeme tam. Takže, tam nám to je úplně jedno. Jsme v Olohlavech, pokračujeme dál, zatím s úsměvem. První překážka v cestě, jo. Tady by to fakt ukazovala, jako, že to je průchozí, tak nevím.
Fuj, bahníčko. To přeskočíme, rozeběhneme se. No. Počkej, to bude rychle zběsile 28. Dva. Kobra 11. Tady bude lítat Stimír. Tam jde zbytek naší tlupy. Natku, proč chodíš po dálnici bez dálniční známky, vole? Hej, mám, ale mám i na autě a na peško, na boty mě ji neprodali. Kde jsi to proklestil mačetou? Tak. Máme za sebou 14,5 km, jsme za holohlavama. Tam je krásně sluníčko. Tam je ta brutální bouřka nad lidskými horama. A my jdeme naštěstí suchou nohou dál. Kdybych si nevzal brýle, tak bude lejt tady. Mám brýle, jsme jak na Havaji. Jenom to moře, kdyby tady někdy šumělo. A proto je sluníčko s námi. Mladých buků skoro. Pořád dupeme, jedem. Jdeme na hrádeček. Serpentína. Celou noc nepršelo. Rádě to zatím bere stále v tričku. Já jsem si vzal mikinu radši. A zatím žijeme. Za chvilku budeme na Járovém výhledu. Znáš to, Járo? To je skupinka 5 lidí. To znamená, že za námi je jenom 6 lidí. Letos to fakt jde. To jo. Pan Hezlín. Můžeme to podpořit? Hej! Vy. Dobrý den. Je to tak 35 30 minut, než tady budu, no? Jo. Co je? Ty vole, vyklepám. Jak to mám? Hej ho, hej ho. A bambáni na sněžku jdou. Hey ho. Už tam budem. Za týden. Oben sie blíž. Jaro, vyhrál jsi. Jako, ale kde seš? Jako, máš se teďka jako prase v žitě, si ležíš, spíš a my tady trpíme. Mohlo si zdát nahoře šampáňo na hat-trick. Já už mám batohu. No. Ještě budou balonky, Jaro. Počkej, budeš koukat. Zase jdem tady tudy. Nekonečný, nepoučitelný tát. Holky, teďka nepoučitelný. A to ještě tam je ten žebrák, abych s ním příští rok šel zase. Jak žebrák? Já bych měl taky zlatý hat-trick. Ty vole, já nepůjdu. Jaro, musíš jít ty vole. Musíme se vzájemně podržet a podpořit. A to jinak prostě nejde. Já jenom 70 km v nohách, ty vole, tempíčko jako blázen. Autobus nám nestačí. Pojďte, bojujem. Za chvilku ho máme, vydrž! Pojď, bojuj! Vole, 70 km a pohodička, klídek, ty vogo. Pojďte, bojujem. Jaro, to čučí, co? Ještě kousek, vole. Jste utíkali? Ty vole. Dobrý zatím, ale.
plavoutka. A to! Mě to. Bohužel začalo trošičku kapat, to nám samozřejmě nevadí, máme pláštěnku. Nejsme z cukru, konečně to říkal, ještě někdo před 17. říkal, jsme z cukru. No hele, bohužel jdeme ve druhé skupince, takže dneska to na první flíček nevidím. Já ale... vím, kdo ti to říkal, že jsme z cukru, to bylo játro. Jo, Jaroušek. Ale my jsme teďka přehodnotili situaci a hlavně, aby jsme tam došli, že jo. Tak. První místo už to holky bude. No holky, sorry no, za rok. Začínáme zdolávat tu potvoru. Šplháme se nahoru. Jo kámo. Stlačíme to už do kopca. Tož, to dorazíme. Tož takhle tu vypadá, jo. Pardon. Takhle. Však to znáte, že jo. Pokračování dál. Bo prší. A já potřebuji šťouchat obama klackama. Takže my se zase přihlásíme. Čágo. No makáme. Ha. Už to je to kousek. Vidíte, v pláštěnce jdu jako vzorný otec od rodiny. No moudré. Nechci onemocnět. Ještě by mě řekli, že mám nějaký koronavirus, že jo, holky? Že? Došly slova. Co se budeme říkat, pro děti to úplně není. Dáme, kámo. Jo. Jasně, že jo. Je zvíře. Letos je to opravdu nejtěžší cesta, ty. Ale v životě jsem tady nestál a takhle mrtvej, jako dneska. Takový ten bambána. Ty vole, bambáne. Taky mrtvej, ty vogo. Je to fakt šílený. Počasí, naštěstí neprší. Jeden krok dopředu, dva dozadu, podjíždí to. Prostě je to Mordor. A mi to ty kilometry v nohách šílený. Tak za chvilku zase. Žádný tempo není. Bohužel. Si jdeme pro pěkný debak. Taký pátý, šestý místo. Číslo 24. Číslo 25. Číslo 26. Potíme krev. Ale koukejte na to. Pár metrů a bude to za námi. Těšíš se na ten konec, Ráďo? Ty vogo. Takhle zhuntovaný. Sladká tečka. Jsme nebyli ani jednou za ty 3 roky. Proto se to po slední snad cesta se. Holky. Víte, kdo bude první nahoře? S batohem. Taťka, všichni ostatní se na to vypodli, nechali si batoh dole. A takhle to dopadá. Jo, 15. Vítej, zlatý jetriku! Tak pojď, kámo, pojď. Double je tam, kámo. Congratulations, majstro. Ha, Štěpo. Čau, Marťa, to bych hetriku, jo? Ty vole, čau, ostatní, tak to oslavíme. Jo. Koši, gratuluju. Jo, super, jste fakt nejlepší. Jsme hodně zmrzlej. Ale má zlatý hat-trick, to se musí pouknout. Přesně tak. Ale natoč ho. Hraje Sněžka po třetí. 3, 2, 1. 3K! Je, děkuju. Natoč. To tam, zlatý hat-trick. Po třetí za sebou na Sněžce. Jo, je to tam, jsme dali, paráda, jo. Za rok znovu na pohodu. No, to jo. No, jo. Nikdy. Jdeme. Ne. Co slíbil? Nikomu jsem nic nečinil.